Jdem zachlastat. Víš, Bédo, měl by si najít nějaké hodné děvče. Měl jsem jedno svini. Chtěla být rovnoprávná. Chtěla si dělat, co chce. Já jsem hrál v kapele. Ona chtěla taky. Já chlastal. Ona chtěla taky. Emancipace zasraná. Ale já na ní kašlu. Já mám zázemí v Big Beatu, rozumíš? Napnu struny a jedu. V klidu. Jsem v klidu.